poměru 68-62. Za vítězný tým Pardubic.
Thank you.
Tak já opět vás přivítám dalším odpoledním zápasu. A první začnou týmy jako domácí Fitzie VC Brno a jako hosté VSK Oxandry Jižní Stupy. Tým domácí Fitzie VC Brno nastoupí v sestavě. Číslo 4 Tomáš Houbor. Číslo 6 Anisla Sikra. Číslo 10 Lukáš Houbor. Číslo 12 Tomáš Novotný. Číslo 14 Filip Rancov. Číslo 15 Patrik Došťák. Číslo 18 Petr Špaček. Číslo 19 Jan Boleslav Polívka. Číslo 28 Ondřej Štangler. Číslo 33 Martin Kocmán. Číslo 35 Vojta Kvarda. Číslo 9 Hustajn Al Khalidi. Trenér týmu je pan Vlado Pavlovič. A se budeme na pěti rokách. Teď hostující tým BSK Fénix Jižní Stupy nastoupí v sestavě. Číslo 2 Marek Rizálek. Číslo 6 Petr Šulc. Číslo 7 Senrát Jiří. Číslo 9 Michal Pluka. Číslo 16 Jan Rybauer. Číslo 23 Filip Vrba. Číslo 30 David Čevesta. Číslo 31 Matěj Šafařík. Číslo 50 Ada Rubíčka. Číslo 53 Petr Vašta. Číslo 56 Jonáš Bičík. Číslo 69 Mikuláš Hed. Trenérem týmu pan Vojtěch Svoboda. A asistent Jan Jakub Kloss. A odpolední zápasy skupiny A povedou pánové pan Jonáš Kaman a pan Jiří Mata. Thank you.
Thank you.
Thank you.
No.
Dobře, Davide, dobře, pojď, pojď! Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Míšo! Míšo! Kočí! Never wakes up, another day rushed into his death, and I'm cracking a trail of the famous.
He makes mistakes, tells stories to his brain, by showing the world how he sees his art. He wishes that he never would have made it. He's just escape, he's just escape. He's breaking shades and he slips his brain. Children in the city with a grand run home with your shoulders. They could become intoxicated by the weight. Can't shift those breaks. This is what you wanted. You got it all in vain. You forgot who you are. Light is the world. Learn your name. He knows. Here it comes. Yeah.
Trust me, I'm not empty. Empty, empty, empty.
Thank you.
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 Let's go!
Thank you.
Oba kléři absolvovali dneska již druhý zápas a opět v těsné koncovce vítězí PSK Modřany Jižní Supy na týmu Tigři Brno poměru 75-63. Za vítězí Jižní Supy byl vyhlášen nejlepším hráčem utkání hráč číslem 31 Matěj Šakový. A za tým Tigrů je VC Brno, hráč číslem 10, Lukáš Ohod. Opět děkujeme zúčastným týmům za předvedený odpolední výkon a poprosím oba týmy na týmovou fotku pod výsledkovou tabuli. Díky. Yeah, I'm going to do it for me, I'm going to do it for me.
Thank you.